Krásné, dobré ráno, dámy a pánové. Zatímco vy usedáte ve svých zaměstnáních za psací stoly nebo za soustruhy, tady ta skupinka 21 šťastných a zkušených degustátorů zasedla za svými stoly a hodnotí druhý den vína z Krále vín České republiky 2021. Včera přidělili 11 velkých zlatých medailí. To znamená, že 11 šťastných vinařů dostává víno přes 90 bodů světová úroveň. Uvidíme, jak se to povede dnes a vy se to všechno dozvíte už v sobotu na reprezentačním královském koštu, který můžete sledovat na našem streamu na sociálních sítích. Těšíme se na vás.